Jo. Zdar, jak jsi měla, páně a dámové. Před hodinou jsem vstával, rychle jsem se najedl, vole, vajec, takových pičovin, vajec a zeleniny. A jdeme na to. Dneska máme 29.1., to znamená, že uvidíte tohle video tak za 5 let, počítám. A protože mám předtočené jak piča. A dnes to bude opět zajímavé. Tak, abyste byli v obraze, tak stále jsem v dietě, již 30 dní jsem v dietě. Mám teď rovných 100 kilo. Trochu si říct, že forma už poměrně hodně vysekaná, až se vysleču, tak možná uvidíte. A samozřejmě tak jako vždycky, i tentokrát mám tu dietu nastavenou tak, abych si držel sílu. Samozřejmě pozhazoval čistě jenom tuky, svalstvo mi zůstalo nebo dokonce, abych ještě ji připravil na té svalovině, nabral na svalovině. No a dneska nás čekají prsa, to vyšlo tak pěkně, že nás čekají cecky. A po ceckách si tam dám asi triceps s bicákem teoreticky. Zítra půjdu stehna, lítka, pak ramena, další den, to už jedno. A ukážeme si teda takovou specialitu. Mohli jste vidět minulý tréninkový video, kdy jsem jel s přítelkyní, ale předtím jsem jel s Ondrou Pírkem. Tam jsme jeli s Ondrou bench press do 180 kg, kdy mě to málem zabilo, Ondra to jakž takž dal, nebo ne jakž takž, Ondra to dal. A dneska si ukážeme ten bench trošku jinak opět. Já se tady rozhejbu. Poněvadž jsem se díval, nebo nedíval, i jsem si psal pár známejma a žádal samozřejmě zkušenější borce o rady ohledně bench pressu, že prostě už dlouho se v tom nemůžu tak nějak zlepšit. Tak klasika je zkoušet zvedat samozřejmě ty váhy na tom benchu prostě maximálně. Téměř každý trénink prostě je potřeba dojít buď úplně k maximum, kdy mě někdo zaspáluje, anebo třeba k 80%. Ale jak si prý i zlepšit bench press, je jeden styl, kdy prostě jedete trénink, kdy třeba máte, dejme tomu, každý třetí nebo každý pátý trénink na ten bench press, když si ho chcete zlepšit, tak takovej styl, že prostě jedete úplně na kašu, počty opakování, úplně do mrtva. Jo, třeba z 60% své maximálky. Což u mě 60% maximálky je kolem, dejme tomu teda těch 100 kg, 120. Takže se teďka podíváme, jak se dají zničit kozy během 20 minut jenom na benchi. Jo, což si myslím, že nebude špatně se na to podívat, protože... A vesměs tady teďka ještě půjdu jednou, se rozejbu. Co? Jasný. A... Až do cvičím, jo, za 2 hodinky. A jestli já prdel, není to brzy. Takže povalím trošku na výbušnost dneska. Prostě už nebudu kecat, kurva. Prostě se dívejte a neserte mě, kurva. Čuráci. Co? Jasný. Jen za tu chvíli. Tak, prosím, pane. A prosím, pane. Tak. A jdeme na to tedy. Pozor, pes. Takže teďka si ty kozy načnu a půjdu plus minus do váhy, abych to zvládl sám, což je dejme tomu jako bez sparinga úplně, což je tak u těch 140, 50 uvidíme. Žádné zdržování, žádný čurákoviny. Ne.
Budem dneska jak Kai Green. Jak bílej Kai Green. Dobrý. Tak, stovečka. Tam víc nemáš na placení, jo? Dobrý. Měj se. Nechodí vysoký počty opakování. Tam bylo vlastně 100 kg. Dá se schválně jenom 6 počtů opakování, tak prostě do té... Dejme tomu do těch 50% své síly. Nechci teďka do mrtva. Na piču! Opravdu záleží, pamatuju, že vždycky záleží. Jaký máte styl tréninku? V začátku mi vždycky bylo řečeno, že každou sérii, co jedeš, tak vždycky to jeď tak, jako by to byla tvá poslední série. Což je obzvlášť třeba pro začátečníky, ale chce pokročilý, pravda. A jako v pozdější fázi prostě je potřeba si tak kdyby umět i rozložit, jo. Chce kdybych příklad, teďka šel tu sérii se stovkou a šel už do maxima, dal třeba dejme tomu 14-16 opakování, ještě při plné síle, nebo možná i víc, 20, já nevím. No tak už potom, už bych nezvedl těch třeba 150, jo, nebo takhle, takže teďka těch 130 zvednu. Zvednu 3x, 4x a pak zkusíme, dejme tomu 150, 160. Dáme si to páďo a to dáme tak jednou, dvakrát, uvidíme. Jinak mám teďka rovných 100 kilo, jo, dieta, hodně přísná dieta. Ale sílu si snažím držet. Samozřejmě cítím, že prostě trošičku to jde dolů. A to mě sere, to nemůže, a to nemůže, kurva. A záletní, nedostal si Filis. Když se stal na... Půjdeš za mě? Kdyby náhodou mi to spadlo na krk, tak mi to potom prostě odděláš, jo? Co? Jo, přepíšu fitko, samozřejmě. Tak, měl bych to úplně sám, no, takže uvidíme, ale buď tady. Tak. A teďka půjdeme zase níž. A pak už půjdeme do vlastně těch maximálních počtů opakování. A to vlastně bylo to, o čem se vám kurva celý začátek videa mluvil. To znamená dojít s tím benchem tak do 80% maxima, což tady tohle asi bylo. Teďka kdybych šel vejš, tak dejme tomu 106, možná 107 bych zvednul jednou sám. Možná. Tak už bych byl v prdeli. Tak. Piči.
nevyspalej, vole, unavenej. Ale mám novou televizu, takže jsem spokojený. To je kurva důležitý, vole. Z poslední. Stovku a budeme mrskat, co to půjde. Tak. Já vím, že až tohle video vyjde, tak to už to nebude dávno aktuální, ale teďka vlastně vařím na PlayStationu ten Resident Evil 7, Biohazard. Přes tu virtuální realitu, přes ty brýle. Lidi, kurva. A to streamu, takže pár mých videí můžete vidět, jak jsem to hrál. Uši, ale takovej ten pocit, když se koukáte na horor v televizi a leknete se. Víš co, nebo v kině, když seš, jak je to nahlas na hudba, lekneš se, je tak jako dobrý. Ale říkám vám, když jsem hrál v těch brýlích, šel jsem pičo po baráku, kde byla naprostá tma. A teď, vole, stín silueta nějaké postavy, kdy bude pičo, a teď se otočí za tebou, stojí ten hlavní parou. Hoši, já vám říkám, že to už nebylo leknutí, ale to už byl náběh na infarkt, já jsem fakt normálně myslel, že dostanu infarkt, bo. To já jsem zařval, a i na streamu jsem párkrát zařval, jako fakt fest. To je mrdá, ale fakt. Vzpomínáte si na video, kde jsem měl tady tohle s drzým čertem se stovkou bench press 10x10, vole? Kurva. A to jsem měl 110 kg taky, jo? Tak, nebudeme mít moc dlouhou pauzu, ale teďka pojedeme znova. Landa nám tady pěkně hraje. Jinak, pokud chcete mít velký ramena, ale jste sráč a nechce se vám je cvičit, tak je na to jednoduchá pomůcka. Tady tohle. Tohle si oblečete na holý tělo. Dáte si tričko. A chodíte za ramenama. Tady napravě drzí čert. Tak a jdeme hned slova. Už nevím, kolikátá je to série. Ty vole. Šestá, sedmá, osmá. Tak nějak, to je podstatný, to je podstatný. Pravda, už hodně cvičím podle pocitu. Jo? Což ale není dobrý třeba pro začátečníky nebo lehce pokročilí. Tam je důležité, abyste to měli naplánovaný. A prostě já už to na sobě poznám, kdy ještě prostě těm kozám je potřeba dát, kdy ne. A prostě jdu fakt hodně podle pocitu. Prakticky všechno jdu podle pocitu. To máte kozí trénink kos, kde vlastně odpušíte 80% tréninku na hrudník benchpressem. Což teďka tak ještě asi 2-3 týdny budu mít, pak začnu zarazovat.
Ale benče se budu držet pořád, protože bench chci prostě zlepšit, takže bench musí hodit pořád. Ale poté samozřejmě trénink si nastavím tak, abych to jel, dejme tomu třeba jenom 3 série na bench do maximálky. A pak to dojít tlachama a tak dál. Prostě furt obměňovat, furt zkoušet. A hlavně až se nacukru, pak to bude lepší. Žena to už je dobrá, vole, už jak to ta kvalita tam je. A my se tam může být. Tak, no a teď už přesky půjdeme prostě dojet. To byl vlastně hlavní cvik, teď už dáme doplňující cviky na hrudník a jdeme na další solo party. Takže jaký máme čas? 17 minut, jo? Pohoda, takže to bude pro tuhle část všechno. Co mě napadá, dneska je 29. Až tohle video vyjde, tak už dávno budeme vidět, jak dopadl fight, vole, Bejra se Pstruhem, jak dopadl fight Bejra, vole, s Grznárem, ty vole, jak si Donald Trump vede jako prezident, všechno, vole. Tak lidi, já jdu bouchat dál, to uvidíte v dalším tréninkovém videu, jak to dojedu. Takže se mějte, čau.